Čus, já jsem Jakub a vítám vás na našem kanále Prokletý internet. Dneska se podíváme na náš tady v Brně, na náš stadion s Medlánkama, který se má v nějakých dobech teďka rušit. Docela jakože mrzí a samozřejmě to všichni nechceme. Video bude o tom, že podíváme se na historii toho, mám tady přichystaný telefon, abych vám to ještě ukázal, takže asi tak. Takže jdeme na to. Takže, když se teda podíváme na takovou historii, když si tady otevřu v telefonu, tak mi to dalo... Takže když jsem se teďka kouknul tady mám tady oficiální Wikipedii, teďka tady vidíte vedle mě nějaký úryvek toho. Vidím tady oficiální Wikipedii toho, vidím tady fotbalový stadion za Lužánkami, se nachází v katastrálním území Ponava na jihu brněnské městské části Brno Králové Pole. Do roku 2001 na něm své zápasy hrál fotbalový klub Nepodstatný a do roku 2008 v sousednictví stával zimní stadion s Lužánkami. Ano, vlastně je to docela jako kvůli tomu hodně slavný. Tady vidíte ostatní. Takže máme tady polohu, ulici, souřadnice, čemu říkat, otevření, rozšíření, uzavření, vlastník a povrch. Takže začneme napřed s tou polohou. Ponava Brno Česko, ulice Drobného, souřadnice blablabla, otevření 1953, kámo, to je docela jako dosti staré. Rozšíření 1960 až 1970. Uzavření 2001. Jo, dobrý. Vlastník město Brno. Průchod neříkej kam. Povrch tráva. Myslím si, že to nebylo to. No to je to. Bývalé názvy. Nepodstatný asi. Týmy. Nepodstatný. Kapece 50 tisíc lidí, 6,5 tisíce k sezení a 4,5 tisíc, 43 tisíc k stání. Rozměry. Dobře, dlouhý. Takže dáme tady další informace. Na jaře 2015 započala skupina panoušků pod vedení bývalého fotbalisty Petra Švancery. Vlastně svého pomoci tak to chtěli opatrovat nebo nějak to prostě upravit, aby to tam šlo hrát. Takže tak no. Potom tady historie. O stavbě fotbalového stadionu v Brně s Lužánkami se uvažovalo město Brno již ve 30. letech. Ta byla zájedna pro nedostatek finančních prostředků ukončena zatvrzení druhé republiky. Jo, ok, takže tak. Stadion byl postaven, už neříkali. Takže takhle, máte tady nějaký tomu záběr nějaký z dronu, který jsem já teda netočil, je to veřejný na YouTube, takže není problém. My jsme tam teda byli jsme tam samozřejmě s kámošem, my jsme tam byli, to na našem Instagramu, to tam prostě nebylo, tak má smůlu, dávat to vám sem nebudu, takže takže asi tak. Takže, co jste ponaučení je to, že mě docela štve, že se to bude bourat a to již v fotbal nesnáším, je mi to docela jako k srdci toho, že tam je to budova, která má kámo miliardu let, která je strašně super a chcou z toho udělat hnusnou budovu. Jako fakt hnusnou. A nebo nějaký byty, kámo. Nechápu prostě, tím to Brno mě sere strašně, kámo. Protože prostě že tak mrá. Takže asi tak, no. Takže uvidíme ještě nějaký věci.
uvidíme k tomu nějaký věci ještě, takže tak no. Takže doufám, že se vám takové menší video na našem kanále nebylo, nezapomeňte like, odběr se do nadále. A uvidíme se u dalšího videa buď se mnou nebo s Martinem. Zatím čau.